Dobré odpoledne, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec sněmovny parlamentu České republiky, pan Jiří Kobza. Strastiplná cesta, já vás tady vítám, dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer vám, posluchačům, je prima zase tady být. Říkal jste, přijel jste na poslední chvíli, celý splavený, říkal jste, že jste jel 20 km přes Prahu hodinu a půl. Je to možný? No, vyjížděl jsem od Rudolfína, bylo 17.12 na palubních hodinkách, no a dorazil jsem před 5 minutama, těch 22 km nebo kolik to je. Asi tak, takže... Takže já bych jako touto cestou rád vyjádřil hluboký obdiv a respekt jednak paní primátorce Krnáčové za ANO a jednak panu radnímu pro dopravu Dolínkovi za ČSSD, protože takhle zneprůjezdnit Prahu, to není amatérská práce, to musí dělat profesionál a oba dva se jí zhostili naprosto dokonale, takže já předpokládám a doufám, že Pražané nebo pražští voliči svými hlasy ve volbách vyjádří oběma těmto stranám svůj vděk a abych tak řekl svoje uznání toho, jak se starali celé 4 roky o jejich pohodlí a svými hlasy ve volbách jim to dají jasně najevo. To znamená, aby je nevolili. Jinak mezi námi řečeno, já jezdil po Praze od roku 1967, kdy jsem získal řidičák a jezdil jsem po Praze. A od té doby jsem nezažil takto neprůjezdnou Prahu, jako je tomu letos, ani jednou. Vždycky tam byly problémy. Já jsem se vždycky těšil, že jestli se to vůbec dožiju, a vypadá to, že ne, aby byla Praha nerozkopaná. Ale to, co se děje v Praze dneska, kdy se totálně dělá všechno pro to, aby se zneprůjezdnila, tak to nemá za celý ty leta od 67. roku, to nemá obdobu. No tak mě to připomíná takový starý vtip ještě ze socialismu, jak z Československa, jak Slováci říkali Praze, že ji překřtili na rozkopané při Bratislave. Ano, rozkopané při Bratislave. Takže vrátíme se k politice. Vy teďka máte parlamentní prázdniny, máte konečně trochu volného času, ale na druhou stranu se nám blíží, řekl bych, že další z velmi důležitých voleb v říjnu, a to budou volby, komunální volby, včetně magistrátu, a budou to volby do třetiny senátu. Než bych se chtěl povídat o tom, o těch volbách magistrátních. Vím o tom, že volebním lídrem na magistrátu je pan Hynek Beran, který u nás už dvakrát byl, zase ho sem pozvu. A vy jste dvojka. Ano. Pane poslanče, prosím vás, řekněte mi jednu věc. V případě, že budete zvolen, jste poslancem sněmovny, jste místopředsedou zahraničního výboru, členem výboru nebo komise pro evropské záležitosti, a pokud byste byl zvolen do magistrátu, jak to všechno stihnete? No, nechci se ohánět precedenty, abych to řekl, multifunkčních poslanců pan Fartínek, z různých dalších stran, pan Hašek a podobně, jako kteří dokázali nazbírat 19 funkcí a všechny placené samozřejmě. Ano. A všechno to stíhají a voliči je neustále dál volí, což jako je věc, kterou jsem, musím se přiznat, nepochopil. Takže předpokládám, že tuto situaci nějakým způsobem budu muset řešit, až v případě, že nastane samozřejmě, a zřejmě bych musel nějaké aktivity na jedné nebo na druhé straně omezit, ale zatím uvidíme, jak to bude dál, protože fakt je ten, že zase na druhou stranu v případě, že bych do toho nešel, tak řada mých kolegů i známých, kteří vědí, čím se zabývám, tak už mi začínají vyčítat, že jsem otevřel řadu pražských témat. Například jsem organizoval seminář na jaře v poslanecké sněmovně na téma mezer sociálního systému a ten se zabýval otázkou bezdomovců, ale otázkou těch nedobrovolných bezdomovců,
kterých je zhruba 30%. A pokud můžeme věřit České televizi, že je bezdomovců zhruba 200 tisíc, což já si myslím, že to je značně podhodnocený údaj, tak třetina z nich jsou bezdomovci, kteří si to nevybrali, které prostě semlel ten život, nějakým způsobem měli smůlu, spadlo na ně něco, přišli o střechu nad hlavou a náš stát v podstatě se na ně vykašlal. A já si myslím, že prostě stát je povinen těmto lidem, kteří chtějí se vrátit zpátky do normálního života, je povinen jim dát tu šanci, postarat se o ní. Takže jsme dělali tento seminář a tohle to samozřejmě je vyloženě pražské téma, protože v Praze těch bezdomovců je nejvíc. Jo? A pak další téma, to je jako bezpečnost, doprava a podobně, že jo? O které jsem už tady jako chvilku mluvil, jo? Například naprosto zoufalá situace s parkováním, když člověk přijede jako z vnějšku mimo Prahy do Prahy za prací a takových lidí je nějaký 130 tisíc, jestli se dobře vzpomínám, tak samozřejmě nemá kde zaparkovat a ani neexistuje nějaká funkční doprava, která by to nahradila, protože v momentě, kdy máte zablokované všechny dálnice, okruhy a tak dále, které jsou zase rozryté, svedené do jednoho pruhu ze čtyř, takže to všechno stojí, tak samozřejmě tam ani ten autobus se nehne. Že jo? A nějaké rychlodráhy a fungující levná železniční doprava, která by to nahradila, no tak o té si samozřejmě můžeme nechat zdát, takže to jsou další témata, ale zase na druhou stranu fakt je ten, že moje hlavní zaměření je zahraniční politika, evropská politika a v podstatě naše ochrana před ní, jo, že to řeknu takhle, a to vidím jako prioritu, takže v případě, že budu zvolen, tak samozřejmě budu muset velmi pečlivě v první řadě to projednáme na vedení hnutí, co s tím jak dál, no a pak uvidíme prostě, co budeme schopni dělat, co ne. Mě už tady bombardovali naši posluchači maily a SMS-kami, že jim chybí vyjádření SPD k tomu incidentu v Dubí, jak tam ti cikáni napadli tu ženu a nevřív dvě ženy a potom si šel bránit nějaký mladík a asi 6 nebo 7 cikánů ho málem umlátilo, takže zatím jsem taky nezaregistroval, že by k tomu SPD vydalo nějakou tiskovou zprávu, aspoň o tom nevím, tak by mě zajímal jenom váš soukromý názor jako člen, významný člen tohoto hnutí. No tak já jsem jenom pěšák, ale myslím si, že si počkáme na vyjádření vyšetřovatelů, vyjádření policie a potom k tomu se nějakým způsobem vyjádříme, protože nikdo z nás u toho nebyl a za tu dobu, co to sleduji v médiích a na sociálních sítích, tak se objevuje řada naprosto protichůdných názorů a protichůdných svědectví. Takže teď v tento moment, jestli se na mě nebudete zlobit, já se k tomu vyjadřovat nebudu, protože se necítím povolán, nemám ty informace. Každopádně je to incident politování hodný. O tom není žádná diskuze, samozřejmě jako v momentě, kdy dojde k nějakému takovému mezietnickému střetu, tak samozřejmě tam je na místě asi tak řekl bych chladná hlava, ne prostě nastupovat brutální násilí, protože víme všichni, že násilí plodí násilí a může se stát, že potom jako zase se objeví z opačné strany nějaký samozvaný mstitel a už to prostě pojede dál. Benzinu jsem také se dočetl, že po tragickém úmrtí 3 našich vojáků v Afghánistánu údajně KSČM a SPD začali volat o stažení českých vojáků z zahraničních misí. Podotýkám, bylo tam napsáno, a to především z těch, které nejsou posvěceny Radou bezpečnosti OSN. Je to výmysl mainstreamu, nebo se o tom nějak vážně uvažovalo? Takhle, já bych vás opravil, to nebylo po této tragédii. Ale, já to čet po této tragédii. Ano, ale my říkáme, že tyto mise, které jsou nesmyslné, nemají žádnou vojenskou váhu, nemají žádný politický význam pro nás, že tyto mise jsou zbytečné a nákladné, tak my to říkáme už v podstatě celou dobu, co existuje naše hnutí. A já sám jsem k tomu napsal velký článek v Protiproudu, kde vlastně jsem rozebral politické aspekty, nikoli vojensko-taktické,
ale podle toho, jak znám tu oblast, jak znám to, co se tam děje, a vytáhnul jsem si nějaké informace, když to shrnu lapidárně, za těch 17 let, co se tato mise v uvozovkách boje proti terorismu provozuje za obrovské peníze a za řekl bych, za cenu zdraví a životů našich vojáků, tak je zapotřebí říct jednu základní věc a my ji říkáme dost nahlas, co můžeme z plných plic, že prostě tato mise vůbec nic nezměnila. Že jako není možné vést boj proti terorismu, který trvá 17 let. To prostě to je nesmysl vojenský. A navíc další věc je ta, že když se podíváte na zprávy úřadu OSN pro narkotika v Afghánistánu, zajímavý čtení mimochodem, tak zjistíte, že od pádu Talibanu vzrostla produkce surového opia zhruba 40krát a od roku 16 do roku 17 byl nárůst o 85%. Takže úroda surového opia podle této zprávy za rok 17 je odhadována na nějakých 9000 tun surového opia. Tak si představte 900 desetitonových nákladňáků srovnaných v řadě za sebou. A máte představu, jak to asi vypadalo dneska na okruhu. Tak a teď já jenom dodám, co jsem četl ještě, že jenom rozsah makových polí... Pardon, ještě já bych doplnil, jestli dovolíte. A tam je ještě několik zajímavých údajů, že v roce 17 bylo oseto 12 000 hektarů tak, nových ano. polí makových v oblasti, kde se mák předtím nikdy nepěstoval. Že jo? A já, protože jsem se pohyboval ve velkém biznesu vlastně celý život, tak vím jednu věc, že toto vyžaduje obrovskou investici. A nikdo takovou investici neudělá bez toho, že už by neměl objednávku na ten mák, na to opium, na ten heroin. Jo? Takže to je první věc. A druhá věc je, já jsem psal v tom článku vlastně, že pakliže by tam naši vojáci měli dělat něco, co opravdu bude přínosné pro Českou republiku a pro naše spoluobčany, tak by měli hlídat hranice tak, aby ani patrona se nedostala dovnitř a ani deko morfínu nebo heroinu se nedostalo ven. Protože pak by to mělo smysl. Iránsko-afgánská hranice je totiž první hranicí, kterou afgánské drogy překročí na své cestě k našim dětem. A to je zapotřebí říkat nahlas a nahlas a pořád dokola, protože my bychom tady pořád se straší Iránem, jak nás ohrožujou a záložáci táhnou na Brno a podobně, že jo, takový ty nesmysly, které jsme tady slyšeli za Topolánka, ale nikdo neřekne jednu zásadní věc, že bychom v rámci ochrany svých vlastních lidí a svých vlastních dětí, že bychom měli pomáhat Iráncům chránit afgánskou hranici před pašeráky drog. To nikdo neřekne. A tam by byly ty peníze a ty vojenské oběti, ta vojenská profesionalita naprosto na místě. Ano, tam by se dalo potom říct to, co říká například režisér, Ježišmarja, jak on se ten jmenuje, natočil Tobruk, teď mi to vypadlo to jméno, tak ten tvrdí, že ty naši vojáci chrání naše hranice v Afghánistánu, protože hranice demokracie jsou prý tam. Ale správně jste to řekl, za 17 nebo 18 pomalu let od intervence amerických vojsk a NATO do Afghánistánu, tak jediným výsledkem je 80krát větší produkce 40krát větší produkce narkotik z těch makových polí. No tak to, panečku, se soudruhům z Wall Streetu jaksi nepodařilo. Pokud na tom neparticipují sami. Protože jak známo z případu Daniela Ortegy, tak tam se podíleli na mezistátním obchodu s drogama. Tak fakt je ten, že já když jsem pracoval v Iránu a byl jsem tam sám, měl jsem po večerech dost času, tak jsem brousil po kongresové knihovně a zveřejněné dokumenty aféry Irangate byly skutečně zajímavé. Ovšem otázkou je, jestli náhodou Irangate ještě neběží. Mm-hmm. To nikdo neví, že? To je otázka. Ano, to je otázka.
Další taková věc, která mě by zajímala na váš názor. U nás za první řadě musím znova opakovat, že je mě nesmírně, ale skutečně nesmírně líto mladých životů, protože když zemře člověk, tak je to vždycky tragédie, když zemře mladý člověk, tak je to dvojnásobná nebo vícenásobná tragédie. A je mi líto jejich rodin, je mi líto jejich dětí a jenom fakt, že tam ti vojáci jdou vyloženě pro peníze, tak mě v té lítosti trošičku snižuje tu úroveň. Ale naše mainstreamy a naši politici je označují za hrdiny, za naše národní hrdiny a jako hrdinové budou pohřbíváni, nebo už někteří z nich byli. Vnímáte tyto vojáky, ty oběti tohoto nesmyslného expedičního sboru jako hrdiny? Musím se přiznat, že je vnímám jako oběti propagandy. Ano. A fakt je ten, že dneska by měl vyjít článek vojenského analytika Martina Kollera na Parlamentkách a vyšel, myslím, na Nové republice také. Vyšel i u nás. A tam Martin Koller rozebírá zásadní taktická pochybení vůbec pohybu té hlídky. A zdá se, že během této hlídky došlo k porušení snad všech pravidel, všech nařízení, které pro pohyb na nepřátelském území existují, protože pravdou je, že pro Afgánce jakýkoliv cizinec, voják, maskáčích ozbrojený, tak je okupant, je to intervent. Jo. A je otázka, kdo je za to zodpovědný. Jo, tam samozřejmě je tato základní otázka, kdo tomu velel, kdo je poslal ven takovým způsobem, že mohli být ohrožení. Takže tam je těch otázek spousta, ale jak říkám, to, co vadí mně, je, že jsou z nich udělány oběti pro propagandistické využívání, protože teď všichni, když už jsou mrtví a nemůžou se tomu vzepřít, jo, tak se všichni o ně otírají, všichni nějakým způsobem se snaží na nich přiživit. Jo, a to je mi odporné. Ano, oni, někteří politici si z toho udělali v posledních dnech, řekl bych, takový leitmotiv svého svých výstupů a je mi strašně líto těch jejich rodin. Na druhou stranu, že bylo vidět, že se zatracuje český národ a přitom český národ do včerejšího dne, protože dneska jsem už na to nekoukal, na ten stav té vojenské charity, nebo jak se to jmenuje, tak tam čeští lidé rodinám poslali 5 300 000. Včera to bylo. Dneska to bude možná víc. Zajímalo by mě tedy, kolik těch peněz si ten fond, tu vojenský fond těch veteránů a ta charita, která to dělá, kolik peněz jim zůstane na své použití, kolik dostanou ty rodiny. Nicméně, co říkáte, té solidaritě českých občanů, kteří jim za pár dní poslali tak ohromnou sumu peněz. Tak, ale my Češi přece jsme solidární. Ano. Protože viděli jsme to v Troubkách, viděli jsme to prostě při neštěstích, kde prostě lidi, cizí lidi se starali prostě o lidi, kteří byli postižený požárem, povodněma. Takový, jako tvrdí, že nejsme solidární, to u nás tvrdí jenom ta pomatená Merklová, že nechceme přijímat vodní prostě ty Afričany, co si tam natahali a že prostě říkáme, že tady nechceme, ale není to pravda. Češi jsou solidární, my máme velmi soucitnou povahu, ale to neznamená, že jsme ztratili zdravý rozum. A pod sebezáchovy. A pod sebezáchovy, samozřejmě. Takže v podstatě bychom tohleto téma mohli uzavřít, protože ani já je nepovažuji za hrdiny. Já jsem považoval za hrdiny a považuji za hrdiny například hasiče a znám případ dobrovolného hasiče. Osobně jsem ho znal, který zachraňoval oběti, malé oběti, dětské z hořícího domu. Byli tam 3, 2 se mu podařilo vyníst ven a když nes to třetí, tak se to zřítilo a zůstali tam oba. A tento člověk, to je pro mě hrdina. A nebo policisté, kteří položili život v boji proti organizovanému zločinu.
Takže ti bojují taky za ten za klid a mír v našich ulicích. Ale tady ty vojáky považují, opravdu jste to řekli se krásně, jako oběti propagandy. Tak teď by mě zajímala ještě další věc a vrátím se k tomu magistrátu. Pane poslanče, domníváte se, že v případě volebního úspěchu v magistrátních volbách, tedy v komunálních volbách, tak že bude SPD schopno eventuálně při velkém úspěchu postavit dost fundovaných v podstatě osobností do čela města? Protože podívejme se na Andreje Babiše a obsazování funkcí ministerstev. Podívejme se na Hamáčka a na jeho ministerské kandidáty. To byla jedno větší fópa než druhé. Tak nemůže se tohleto nakonec stát i SPD? Tak teď už je to ryzí spekulace samozřejmě. No, samozřejmě děláme to účet bez Hostinského. Jestli jste opravdu věnovali velký, řekl bych, důraz na výběr osobností, takhle bych to teda směřoval, tu otázku, do těch kandidátek. Tak samozřejmě sestavování kandidátek je jedna z nejdůležitějších věcí a řekl bych i nejkomplikovanější, jak z hlediska odborného, tak z hlediska osobního. A já myslím, že ty lidi, kteří jsou tam na těch čelních místech, takže by měli mít dobrou šanci to zvládnout. Otázka je samozřejmě dát doktora na dopravu třeba a podobně, tak to třeba nemusí být úplně ta jeho šálek čáje, ale uvidíme. No, prostě. Teď těžko to určovat. SPD kandiduje podle Tomia Okamury zhruba ve 200 větších obcích. Domníváte se, že a zase budeme spekulovat, ale jsou to předvolební takové úvahy, protože o těch volbách musíme hovořit, protože to je velice důležité, za chvíli se dostaneme k proč je to důležité. Domníváte se, že v těch komunálních volbách by SPD mohlo dosáhnout stejného výsledku, tedy úspěchu, jako v parlamentních, anebo se domníváte, že by mohlo dosáhnout ještě lepšího výsledku? No takhle, tady mluvíme o, řekl bych, kvalitativně úplně jiném druhu voleb a myslím si, že v některých regionech je SPD skutečně hodně silné. Severní Čechy, Moravskoslezský kraj, Karlovy Vary, Karlovarský kraj. V Praze to bude komplikované, o tom jako není pochyb. Praha je specifická. Ale zase na druhou stranu, jak už jsem říkal na začátku, já si myslím, že třeba paní Krnáčová s panem radním Dolínkem za ANO, za ČSSD, že dělají úplně všechno pro to, aby SPD získalo co nejvíc hlasů. Já si to myslím, taky uvidíme, jak si to budou myslet voliči, že na nich je. Protože Praha to je taková, co se týká voličských výsledků, taková enkláva v celé naší republice, protože jestli je celá naše republika, když byly třeba volby prezidentské, tak vyhrával kandidát prezident Zeman pozdější, ale Praha ne. Jo, tam, takže to je, uvidíme, Praha bude velice složitá. No tak bude složitá, že jo, protože víme, že do parlamentních voleb, že prostě spousty voličů bylo do Prahy přihlášeno a přivezeno na poslední chvíli, nebo tady volili na voličské průkazy, aby právě posílili svoje partaje proti nám. Že jo? Takže my jsme to teda nedělali, protože zase na druhou stranu jsme byli spíš silnější v těch ostatních regionech a říkali jsme si, nebudeme jim ubírat. Ale můžeme předpokládat, že když naši konkurenti proti nám ve sněmovních volbách použili úplně všechny triky, které snad existují. Já jsem si to jednou sepsal, byla z toho A4 jenom bodově, co všechno jako bylo použito proti nám a jakým způsobem. Od pomlouvání přes napadání našich lidí u petičních stánků, přes strhávání plakátů a billboardů, až po, řekl bych, antipropagandu v masmédiích
vytváření jednoučelových pidipartají, které každá si vzala jeden bod z našeho programu a měla za úkol odsát nějakých 0,3, 0,5, 0,6% našich hlasů, protože když těch pidipartají bylo 18, tak dohromady se jim podařilo prostě stáhnout vlasteneckých hlasů přes 6%. 6,7%, no, přesně, já to mám počítám. A samozřejmě největší paradox je, to je další důvod, že voliči těchto pěti partají vlastně volili Babiše. Jo, protože podle našeho volebního zákona, ve kterém opravdu SPD teda nejede, protože to si odsouhlasili velký partaje vlastně v minulých obdobích, tak strana, která se nedostane do parlamentu, tak její hlasy propadnou do takzvaného skrutínia a dochází k přerozdělování mandátů pro ty, kteří vyhráli, podle toho, jak tam vyhráli. Takže vlastně z těch hlasů těmto pěti partajím největší podíl získal ANO. Ano, je to tak. Což je na tom takový to paradoxní, já jsem se o tom s těma lidma kolikrát dohadoval, jsem říkal, jako, když proč volíte stranu, která nemá šanci se tam dostat, tak to tomu Andrejovi hoďte rovnou. Ten výsledek bude stejný. Ano, je bude stejný. No, tak ze mě udělali nějakého fašistu, které jim upírá demokratický právo volby. No jenomže výsledek byl takový, jaký byl, že jo, navzdory mému varování. Tak to, že příznivce... No a aby se vrátil zpátky teda k té Praze, jak jste se ptal, tak samozřejmě Praha pro nás, jako pro vlasteneckou organizaci, řekl bych, která sahá ke kořenům demokracie, nikoli v té liberálně pomatené socialistické, jak se na nás valí z Bruselu a z těch různých ultralevicových organizací, které ovládají média a v některé evropské parlamenty, tak samozřejmě pro nás je to největší výzva. Já říkám, že Praha je prostě jako severní stěna Eigru. Tam prostě ta nejtěžší cesta, ale zase největší výzva a samozřejmě to vítězství případné má nejvyšší hodnotu a nejsladší. Jenom připomenu, že v parlamentních volbách právě z Prahy jste jako jediný se do sněmovny dostal vy. No, chybělo nám tuším nějakých 4-6 tisíc hlasů k druhému mandátu. To jako nebylo zase tak jako s odřenýma ušima. Jo, takže... Jak konstatují fakta? Ano, ne, máte samozřejmě pravdu, ale říkejme ty fakta teda celá. To znamená, že jako sice jsem prošel jako jediný, nicméně ten druhý tam byl skutečně o fous a zrovna tak ve Středočeském kraji vlastně ten třetí mandát jako tam lítal pořád plus minus, že jo, až potom nakonec to v Praze dopadlo, takže prostě pár set hlasů chybělo. Zase jako ta volební pozice není úplně jasně daná jenom počtem mandátů. Že? Ale uvidíme samozřejmě, protože tyto volby jsou nesmírně důležité pro budoucnost naší republiky a našich občanů a potom to ještě k tomu se dostaneme, předpokládám. Už jsme u toho. Jsou důležité, já jsem tady vždycky říkal právě proto, ze dvou důvodů. Za prvé 6,5 tisíce zhruba obcí a každá obec má právo územního plánu rozhodování o svém majetku a to je jeden velký důvod a druhý důvod, který si málo kdo uvědomuje, těch 6,5 tisíce obcí má daleko větší rozpočty než celá vláda, protože těch obcí je hodně. A tam se rozhoduje tedy o většině peněz vybraných z těch daní. Ať už jsou to daně přímé, které ty obce dostávají od těch svých obyvatel, anebo nepřímé, tedy od ze státního rozpočtu. A jsou obce, které mohu jmenovat s těmi svěřenými prostředky, nakládají hospodárně a jsou obce, které je vyhazují za nesmyslné akvaparky a já nevím za co ještě. A přitom tam třeba nemají ani všude zavedený kanalizační řád. Takže to je jeden důvod. Druhý důvod, a ten je, řekl bych možná pro nás teď v současné době nejdůležitější, a to by mě zajímal váš názor, protože nám neustále hrozí, neposledně jsem to šetl dneska při tom problému lidí Aquarius, že by měly všechny země Evropské unie přijímat migranty rovnoměrně
bez ohledu na jejich velikost těch zemí. Jo, to znamená, jestliže Německo přijme 10 tisíc, takže by mělo 10 tisíc přijmout třeba i Česko. A právě tady na obcích a na jejich zastupitelstvech bude nejvíce záviset, jestli bychom vytvořili zázemí pro tyhle ty migranty, aby měli vůbec kam jít, anebo zase proti tomu postavíme a budou muset jít někam jinam z naší země. Pane Kapale, pokud přijde cizinec, který přichází a má předjednaný pracovní kontrakt, má vízum a pracuje tady legálně, tak jako a proti němu vůbec nic nemám. Ale pokud se sem někdo vetře nelegálně, nebo se vetře do Německa nelegálně a z Německa nás nutí, aby jsme se o něj postarali, tak z mýho pohledu už je to kriminálník, protože už se sem dostal nelegálně, porušil naše zákony, v podstatě na ně plivnul a říká, všichni mě budete sloužit, protože teď jsem tady já pánem. Jo? A samozřejmě to je pro mě nepřijatelné, stejně jako je nepřijatelná směrnice Evropské unie, že mají právo volit cizinci, kteří mají pobytové povolení. To komunálo do krajských voleb zatím no, ještě, ano. No, a což, být volení. Což je samozřejmě obrovský malér, protože když se podíváme, co se děje v Modlanech na Teplicku, kde stačí koupit 20 parcel, aby ta prostřední mohla být pro mešitu, protože tím pádem ty sousedi musí dát souhlas, jo? Ale když je to všechno vaše, tak vy sám sobě si toho souhlasíte. Ano. A zase rozhoduje ta obec, jestli teda vydá stavební povolení, nevydá stavební povolení. No ale pokud tam budou ty cizinci s tím trvalým pobytem, jednak si můžou zvolit vlastního starostu, když jich bude dost, anebo se můžou dohodnout s někým, koho podpořejí, že ho podpořejí za to, když on podpoří je potom. Že? Řekněme, že je podplatějí, potřebují peníze, no, samozřejmě. Tak stejně jako prezidenta Macrona volilo těch 5 milionů francouzských muslimů a pořád přemýšlím, co jim za to slíbil. Jo. No, za to, no. Jim za to slíbil výstavbu těch dalších a dalších mešit, kterému notabene ještě navíc zaplatí Saudská Arábie, která to nabízela mimochodem i České republice. Takže teď jsme u jedné zásadní věci a to, vy jste znalec, žil jste tam dlouho, takže lze říci, že znáte islám. Spíš než znalec bych řekl, že prostě jsem se s ním potkal poměrně široké škále zkušeností a dlouhodobě. No. Takže co říkáte na to, že neustále v mainstreamu slyšíme radikální islám a mírumilovný islám, přičemž já, když jsem se koukal do knížek o Koránu pana profesora Billa Warnera, tak ten tam tvrdí, že Korán je jenom jediný a muslimové jsou taky jenom jedni. Žádný radikální, neradikální nejsou. Jak to vidíte, prosím vás, vy, jako člověk, který tam žil, já nevím, snad 15 let? No, profesor Warner je světově uznávaný překladatel islámských tisků nebo islámských spisů, tak abych byl přesný. A je také současně vykladač. Ovšem vykladač naprosto realistický, naprosto praktický a především vykládá politický islám, což je vlastně doktrína dobývání, doktrína obsazování nevojenskými metodami. A co se týče těch různých radikálních a neradikálních a umírněných a praktikujících, nepraktikujících a tak dále, tak máte naprosto pravdu, protože Korán je jenom jeden, byť se skládá ze dvou částí, zjevený Mekky, zjevený Medíny. Prorok byl jenom jeden, že jo? A tudíž Allah je taky jenom jeden, takže tam není žádný takovýto muslim. Podle Koránu je jenom dobrý muslim a špatný muslim. Jo? Když to řeknu velmi stručně, tak dobrý muslim je ten, co se modlí 5x denně, dává zakát, almužnu a přispívá na džihad. A špatný muslim je ten, co to nedělá. Ale navíc ten dobrý má za povinnost toho špatného přivést na správnou cestu. V podstatě jakkoliv. Třeba užít do tím hlavy. Protože, jak říká jeden hadís, kdo nepřispívá na džihád, zemře smrtí pokrytce. Ano. Vím, už jsme se o tom bavili, soukromili si. To znamená, že ti lidé, kteří se nám snaží, jsou to neziskovkáři, sluníčkáři a různí komentátoři, podporující pražskou havlérku, tak
ti tady manipulují čtenářstvo a posluchačstvo v televizi, když tvrdí, že nemají vůbec nic proti tomu umírněnému islámu, že to jsou oběti a v podstatě za to můžeme my, Evropaní, že jsme tam měli nějaké kolonie. No, my jsme tam nic neměli, my nikomu nic nedlužíme. No, my Češi, ale Evropaní ostatní ano, ale... Dobře, ale to je jejich věc. To je jejich problém, že? No. Ale teď se mi jedná o tu otázku, že neexistuje umírněný a radikální islám, existuje jenom jeden islám, jak se to správně řekl, a hlavně my bychom tady měli, a to je moje otázka další, se snažit, a vy se o to snažíte, prosadit zákaz u nás, za prvé, podle mého názoru, politického islámu, to znamená doktríny islámské, a za druhé bych se snažil já osobně prosadit zákaz výstavby mešit a zákaz práva šaria vykonávat. No, jak asi víte, tak se nám podařilo v SPD prosadit do druhého čtení ve sněmovně novelu trestního zákona, kde v paragrafu, já už se nepamatuju to číslo, tedy musím se omluvit, o trestnosti propagace a šíření hnutí, které propagují nenávist a násilí proti skupinám osob na základě náboženství, rasy a tak dále, tak my jsme udělali novelu, aby tam u toho slova hnutí bylo a ideologií, nebo ideologií. Tyto dvě slova, což vyvolalo obrovskou diskuzi na téma, jak to je právnicky nevyzrálé, že k tomu nebyla vedená diskuze a podobně. A poslanec Marek Benda k tomu svolal kulatý stůl, kde byla vlastně špička justice. Tam byl předseda Nejvyššího ústavního soudu, Nejvyššího správního soudu, předseda advokátní komory, bývalá ministryně Válková a pár ještě dalších. No a tam v podstatě, já jsem to byl obhajovat jako jediný neprávník mezi nima, a já jsem jako v podstatě tam poslouchal, jak mě tam vykládá, jak to je všechno špatně a nesprávně a všechno je k tomu prostě jako obráceně a že prostě to takhle nejde a podobně. No a potom, když teda přišla řada na mě, abych něco řekl, tak jsem jako si vzal slovo a řekl jsem, vážení, islámské ideologii k dnešnímu dni padlo za oběť 5 Čechů. Sice to nebylo na území České republiky, ale pořád je to 5 Čechů, kteří byli zavražděni jenom proto, že nějaký fanatik si v určitý moment, v určitém místě řekl, že je dobrý nápad jít pobít pár nevěřících. A pokud vám těchto 5 mrtvých Čechů nestačí, tak kolik jich chcete, to mi teda řekněte. No a oni mi na to nic neřekli. No takže uvidím, ta bitva ještě ve sněmovně zdaleka neskončila. Já jsem potom k tomu napsal velký článek, který šel také na protiproud, na První republiku a podobně. Tam jsem i vyjmenoval ty mrtvé. A v podstatě jsem tam k tomu napsal ještě jednu věc. Aby si uvědomili všichni ti, kteří mluví a chtějí hlasovat proti této novele, že v případě, že dojde k dalšímu úmrtí Čecha nebo Češky rukou islámského teroristy, ať už to bude na území České republiky nebo kdekoliv jinde, tak oni budou spolupachateli, oni budou mít na rukou jeho krev, protože pak je otázka, jestli budou kondolovat těm pozůstalým a budou těm pozůstalým říkat, jak hlasovali. Jestli to bude neznámý člověk, ale on to může být taky někdo známý, může to být kolega, kamarád, příbuzný, někdo z rodiny. Jo. Jak se potom zachovají? Jo, s tím, jak se jim bude žít s tímto vědomím? Že vlastně pomohli vytvořit prostředí pro to, aby k té vraždě došlo. Takže to je velice, velice závažná záležitost a já věřím, že pokud se nám to podaří prosadit, tak tam samozřejmě už bude potom záležet na tom, jakým způsobem bude tato zákonná úprava vykládána a jakým způsobem budou připraveny prováděcí vyhlášky na Ministerstvu spravedlnosti a Ministerstvu vnitra k tomu, jak budou zasahovat orgány činné v trestním řízení, protože na to může navazovat i onen zákon, který se připravuje teď o zahalování, jo, protože
Já jsem na tohle téma byl dokonce v Událostech a komentářích, kde v podstatě jsme to diskutovali s advokátem Láskou. A tam ona se to moderátorka snažila nějak pořád tlačit na ten islám, ale ono nejde jenom o islám, protože když si vzpomenete na slavnou fotku předsedy Pirátů Bartoše, jak tam s šátkem přes obličej prostě stojí před praporem Antify. Nebo takovej ten tu známou scénku z demonstrace z 16. února roku 16 na Hradě, jak tam pán v hnědé bundě koriguje partu zamaskovaných nějakých lidí, co tam provokovali. Jo? Plus samozřejmě máte další a další příležitosti, kdy prostě tento zákon má daleko širší váhu. Stejně jako já jsem uváděl u té novely, protože jsem ji uváděl ve sněmovně, jsem uváděl to, že není účelem nebo výhradním účelem této novely zasáhnout proti islámu, ale je účelem připravit náš zákon, aby byl schopen chránit naše obyvatele před ideologiemi nenávistnými, které třeba teprve můžou přijít, o kterých ještě ani nevíme, které ještě nevznikly. Ale ten zákon, ten zákonný systém na to musí být připraven, aby nedošlo k tomu, že prostě tady se bude něco dít a ty lidi budou beztrestní, protože nebude napsaný v zákoně, že je trestný. Víte, tohle to snad je jenom česká specifika, to je specifikum české. Já vím, já jsem četl o tom, že tento zákon o zákazu zahalování, abych tak řekl, už platí v Rakousku, platí dokonce ve Francii a konkrétně v Rakousku to prošel ten zákon velice lehce a jednoznačně. Pane Kapale, nějaký zákon o zákazu zahalování platí ve 12 zemích Evropské unie. Ano. V nějaké formě, jo, který to říká. Ale zákon, který by odmítal celkově zahalování jako takový, tak teď největší diskuzi vyvolal samozřejmě ten dánský. Ale já jsem ho četl a tam také není jediný slovo o islámu, protože tam se jedná především o ochranu proti maskování. Jo? A samozřejmě je nutné chápat, že prostě jako lidi, kteří skrývají svou tvář, tak k tomu mají důvod. A většinou ten důvod je, že se chtějí chránit před, abych to řekl, ramenem zákona. Ano, ale já, jestli se nemýlím, tak už tady je, nebo platil tady zákon o tom, že je zákaz nošení kapucí při demonstracích a zakrývání tváří. A ten zákon tady je. Protože jsem potom viděl takovou směšnou situaci, kdy při nějakých historických slavnostech tam byl průvod, hlídali to bdělí strážci zákona, policisté, a tam šel rytíř v brnění s tou rytířskou helbou a s tím průzorem. No, se spuštěným hledím. Spuštěným hledím. A ten, na základě tohoto zákona je, ho vytáhli z toho průvodu a viděl to video a musel tu helmu vzít a jako bezhlavý jezdec si držet pod paží. Tak takový zákon už nějaký tady je. Ale asi se nedodržuje u všech. Pane Kapale, největší problém Evropské unie je, že Evropská unie nedodržuje svoje vlastní zákony. Kdyby dodržovala dublinské a schengenské dohody, tak jsme neměli migrační krizi. Ano. Jo? A co se týče toho zákona... Mluvíme o Dublinu 3. Ano. No a předchozí dohody. A předchozí, ano. No, samozřejmě. Ale zrovna tak třeba jsme se bavili o tom, že nelegální pobyt na území České republiky je pouhým přestupkem. Také novota. No, novota, je to už tady dost dlouho, ale teď samozřejmě to dopadá na nás, že jo, tato šílená naivita. No, to není tak dlouho, pane poslanče, tento zákon, který změnil trestný čin nelegálního vstupu na území České republiky, tak byl změněn za premiérování pana Sobotky v minulém volebním období. Tak, tuto informaci já nemám. Já jsem měl za to, protože se o tom mluvilo už za prezidentování Havla, ale že to bylo z této doby. Ne, to se ten zákon, co já vím, tak se změnil až za Sobotky. Ale chtěl jsem říct jinou věc, že
převaděčství pořád zůstalo trestným činem. Ano. A teď je otázka, jakým způsobem vlastně to převaděčství jako takové je vykládáno orgány činnými v trestním řízení. To znamená, jestli je převaděč jenom ten, kdo ho převeze přes tu hranici, anebo ten, kdo ho ubytuje, ten, kdo mu dá peníze, ten, kdo mu dá právní poradu, aby tady se naučil, jak má obejít bezpečnostní systém, jak má zneužít sociální systém. Tak ty organizátoři. No, a ty organizátoři, kde končí toto převaděčství. Jo? Takže tam vidím obrovskou zase rezervu toho právního systému, kde bychom měli něco s tím podniknout. Ale je toho prostě moc najednou. Je toho moc a když si uvědomíte, že vlastně půl roku sněmovna byla téměř účinně blokovaná přednostními právy předsedů těch malých stran sdružených do demokratického bloku, kteří v podstatě svými projevy nekonečnými obstruhovali skutečnou činnost sněmovny, tak mohli jsme být už skutečně daleko dál. A konec konců vzpomeneme si všichni, jak vypadalo 11. července, když se schvalovala vláda, kdy už od rána bylo jasné, že všechny smlouvy jsou podepsané, že prostě ta vláda tu většinu dostane, protože už jí má schválenou, podepsanou. Ne, tak do 2 hodin jsme tam museli poslouchat ty nekonečné prázdné litanie. Přesně tak. A poslouchat těch 200 komparzistů, kteří vykřikovali ve sněmovní ulici, kde se mimochodem nesmí demonstrovat podle shromažďovacího zákona. A kde vlastně ani nikdy, tam stalo proti ním 40 policistů odhadem a nikdo je nenapomenul ani na to, že ruší noční klid, že už je to dávno po policejní hodině. Jo, takže potom já jsem napsal interpelaci na ministra Hamáčka, ministra vnitra, aby mi to teda vysvětlil, jestli jako z toho vyvodí nějaký personální změny, nebo prostě jak je to možný, že k tomu došlo, že prostě stojí policisté a dívají se, jak je porušovaný zákon, porušovaná vyhláška, neudělají nic. Víte, jak to ten velitel zásahu vysvětloval, já jsem to četl. Tím, že policisté byli připraveni při nějakém opravdu agresivním útoku zasáhnout, ale vyhodnotil ten velitel tuto si ten zásahu, nebo to té jednotky tam, tento vyhodnotil jako, že to není agresivní a že to není nebezpečné, ale přitom úplně pominul přesně to, co říkáte, že to bylo porušení zákona. A policie by měla přece stíhat všechny, kdo porušují zákon. A navíc ještě, pokud jim přišlo málo agresivní, že tam na premiéra České republiky házeli lahve s vodou a řvali, že ho pověsí, tak jak potom by si představoval agresivní útok? Já vám řeknu, jak si představuji agresivní útok. Tak, když byli 17. listopadu 2015 zhruba 15-20 tisíc lidí před Strakovkou a provolávali míromilovná hesla, tak to bylo to agresivní, protože tam zasáhli ty těžkooděnci a já sám jsem viděl, jak ten jeden z těch, možná, že to byl nějaký nemocný člověk, nebo nevím, ten policista, ale zhruba 60-letou paní tím pendrekem úderem do hlavy srazil k zemi. Aniž by něco dělal, stála a skandovala, ani ne agresivní, ale normální politická hesla. Takže tady z toho vidíme, jak se měří 2 metry. Takže... No tak konec konců advokátka Samková byla první, kdo poukázal na to, že vlastně pakliže připustíme vedle sebe koexistenci 2 právních systémů, to znamená našeho, který je založen na římském právu a šarie, a ještě ten náš zákon je vykládán různými způsoby pro různé skupiny obyvatel nebo občanů, tak nemůžeme mluvit o právním státě, že to jsme svědky rozpadu právního státu. A to je to, čemu my se snažíme zabránit. My jsme se tady, vrátím se k dalšímu tématu, my jsme se tady už posledně, jestli se pamatujete, pane poslanče, bavili o tom, že by bylo třeba nějakým způsobem redukovat, podobně jako je to zákon z roku 1938 ve Spojených státech, zákon Fara, nebo Izrael má podobný zákon a teďka nedávno asi 3 roky Rusko, o těch neziskovkách, které jsou placené, politických neziskovkách hovořím, které jsou placené ze zahraničí. Teď se pan premiér Babiš s paní ministryní financí Schillerovou rozhodl,
že ušetří na neziskovkách, které dostávají ročně z českého rozpočtu 15,5 miliardy korun, tak to bylo řečeno v tom materiálu, 3 miliardy korun. A víte, kdo se ozval s článkem a videem a strašlivou reakcí jako první? Samozřejmě, pan Pánek. Pak pan Pánek. Člověk v tísni. Člověk v plísni, ano. A ono to skoro vypadá, jako když panu Babišovi znovu zavolala Merklová. Jo? Takže že tak otočil najednou. Ano, a najednou se to nebude snižovat. Už jsem jako začínal podezírat, že se pochlapil, ale nepochlapil. Nepochlapil, samozřejmě. To je to samé jako na doporučení prezidenta SPD plus KSČ. A ano, se jednalo, tomu já to tady vyprávěl a zavolala paní Merklová, bylo všechno opačně. Takže budete usilovat nějakým způsobem o to, myslím SPD ve sněmovně, vím, je vás jenom 22, jste v opozici, je to velice těžká role, opoziční role je velice těžká, protože lidi si myslí, že když tam jednou jste, takže můžete všechno dosáhnout, ono to není pravda. Ale budete usilovat o to, aby se ty neziskovky, které jsou placené cizími penězi, aby se museli nějakým způsobem zviditelnit s tímto faktem, tak jako to platí u zákonu FARA? Tak my to máme v programu, to není vůbec žádné tajemství, že považujeme politické neziskovky za pátou kolonu našich nepřátel, stejně jako, je to jako kdyby jsme financovali Konráda Henleina v roce 1938. Jo, to je úplně stejný. A samozřejmě chceme, aby neziskovky, které jsou placené ze zahraničí, což Šimon Pánek přiznal, že dostává jenom snad asi 15% ze státního rozpočtu a zbytek ze zahraničí, aby to jasně deklarovali, kdo je platí. Jo, protože já si myslím, že je jasné, a taky jsem to napsal na Facebook nebo na nějaký článek, tady je jasné, aby bylo, aby že chceme, aby ty neziskovky tím, že řeknou, kdo je platí, aby se v podstatě odkryly, komu slouží a čí zájmy tady hájí. Ano, ano, ano. V podstatě to, že to výnosem prezidenta Putina, myslím, že 2015, 2016 udělali v Rusku, tak pak jsem četl, že de facto oni museli mít dokonce na všech svých webových stránkách toto uvedené, na všech reklamních i na těch, co měli kanceláře, tak tam to muselo být uvedeno cizí agent. Já si myslím, že to je naprosto legitimní a když je platí někdo ze zahraničí, tak by se za to neměli stydět to přiznat. A v tom Rusku tyto neziskovky skončily, jakmile tohle bylo uzákoněno. Proč asi? Proč asi? Protože jasně každý viděli, za čí peníze a co dělají. Takže myslíte si, že se vám to, tento bod programu podaří prosadit? No, víte, bude to asi velmi těžké. Samozřejmě náš problém jako opozičního hnutí je především v tom, že my jsme opozice ostatních opozičních stran. V první řadě. My jsme daleko méně opozice vůči ANU, než vůči stranám, které jsou v takzvaném tom demokratickém bloku. Já tomu říkám demagogicky. No, to já je taky, ale chtěl jsem zůstat diplomat. Ale takže tam je problém ten, že my v podstatě, co se týče našeho programu, tak na jednu stranu vidíme, jak se ty ostatní strany snaží ho nějakým způsobem vykrást, jak prostě přejímají naše témata. Konec konců víte, že věci, o kterých my jsme mluvili před 2 lety, tak teď se o nich začíná mluvit naprosto otevřeně. Že jo, o tom, vzpomeňte si, jaký poprask vyvolalo, když jsem byl v prosinci loňského roku u Moravce, když mě tam přesvědčovali, že se našemu národu daří nejlíp, jak se mu kdy dařilo podle těch ekonomických údajů a jak tam seděli staličkou proti mě, tak jsem jim řekl, no, tak jestli se tady někomu daří dobře, tak možná vám 2, ale určitě ne těm 3 milionům lidí, který dřou bídu prostě tam někde dole pod tou věží. Ano, tam jsou na hranici chudoby. No. Kteří jsou 1 milion pod hranicí chudoby a něco ke 2 milionům, kteří se pohybují těsně nad ní. A ta hranice chudoby už takhle je nastavená hodně nízko. A nějakých 350 tisíc lidí je v materiální nouzi. To znamená, to jsou lidi, kteří nedosáhnou ani na základní životní potřeby. Jo. Ale to je, jestli tohle to považují za důkaz blahobytu, tak to já si to nemyslím. Já bych řekl, že spíše tady něco velmi špatně. 30% dětí ze základních škol prvního stupně nemá
svačiny a nemá peníze na svačiny, protože ty rodiče nemají tolik peněz, aby to dětem mohli zařídit. A to už je stav pod hranicí chudoby, když děti musí ve škole hladovět. Takže tohle to pan Talička asi neví. No tak co se tohoto týče, tak já si stejně myslím, že ten systém, který byl za minulého režimu, že prostě děti měly ve škole oběd, který stál symbolický peníz a měli všichni stejný. A když ho někdo nechtěl, tak ho prostě nejet a nedostal ho, ale byla to jeho věc, že chtěl být v ohladu. Ale ty ostatní prostě měli, já ne, za 2,60 tenkrát za mě, když jsem byl já teda na škole na gymplu, tak si myslím, že to je naprosto správný přístup. Protože ten, aby ty rodiče byli schopni dát tomu dítěti, já nevím, 300 na obědy na měsíc, tak to by určitě dali. Že už jenom ta představa, že by to dítě prostě tam sedělo hladový, zatímco všichni ostatní půjdou na oběd. Přesně tak. Si neumím představit, tak tohle to bych jako přežil. A tam, no, ono je to pořád o tom, že tady ze všeho byl udělaný biznis, všechno se rozkradlo, všechno se zprivatizovalo a teďko samozřejmě i, jak říkal Jaromír Soukup v jednom svém pořadu, velké banky a velké firmy se snaží získat maximum peněz. A otázka je, kde je můžou získat. No a správná odpověď je, no, od chudých lidí. Protože ty chudí lidi sice těch peněz nemají moc, ale za to jich je hodně. Jo? Je to tak? Když to ti velcí, ti bohatí, ty si je vzít nenechají, protože už jsou dostatečně silní na to, aby si je uchránili, že? Aby měli svoje poradce, právníky, auditory, účetní a já nevím, jaký další ještě orgány. Takže tady je to prostě velmi složitý a jako rozumíte, všechny ty ultralevicové hnutí a řeknu až bojůvky přes to, co si říká pravice, ale to už dávno pravice není, tak si uvědomte, že navzdory tomu, jak se ohánějí svojí levicovostí a svými sociálními programy, tak oni v podstatě žádný sociální program nemají. Jejich sociální program je prostě obrat tenhle národ, vydojit to, co půjde. Že jo? A v podstatě ho nechat být. Já jsem to viděl na té otázce těch bezdomovců, když jsme to tam rozebírali, tu otázku, tak já jsem se nestačil divit, a to už jsem se tím zabýval do hloubky poměrně dlouho, z jakých sociálních skupin prostě ty lidi do toho bezdomovectví padají, kolik těch skupin je a proč tam padají. Jo? A ten stát se na ně vybod, naprosto zprostě. A to jsou lidi, kteří poctivě pracovali, akorát, že v určitém momentu na ně prostě ten život ale tvrdý. Ale to je velice, velice lehké, jo. Stačí, když bude manželé, se rozvedou a byt bude psaný na manželku, ta ho vyhodí a je z něj bezdomovec a protože se nemá kde umýt, kde vyprat, kde vyžehlit, no tak ho své zaměstnání vyhodí a je tam. Já jsem dokonce... A nebo seniori, když žijou seniori spolu a jeden umře, tak ten druhý z toho důchodu prostě už nemá šanci ten byt zaplatit. Pokud nemá práci, když ještě nepracuje. No dobře, ale když je mu 85, 90... Tak... Přesně tak. Ano, jedno takové téma a to je téma obchodu s bídou. To znamená, ti obchodníci ubytovávají ty nejchudší ty na dávkách Romy a vydělávají z toho šílený miliony. Ale to si, pane poslanče, necháme po přestávce, než dáme potom prostor posluchačům, a kteří budou moc psát SMSky a volat na telefonní číslo, známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. My si teďka dáme a potom budeme ve čtvrtá devět pokračovat. Karla Krala jsem musel při nádherné písni Kyselý sníh jsem ho musel vypnout, protože už máme po přestávce a já zapínám studiový telefon, ale předtím, ještě než vám dám prostor, tak bych rád slyšel názor pana poslance na takzvaný obchod s bídou. To je to, ty podnikatelé, co si koupí ty baráky a ubytovávají tam cikány a třeba do jednoho bytu jich tam dají třeba, já nevím, 10, ale neudělají smlouvu na jednu rodinu, ale na 10 těch lidí, každému třeba na 2000, takže má za jeden byt 20 000 korun.
A protože je známo, že ty cikáni dostávají na to bydlení příspěvky od státu, tak si dokonce s těmi městskými úřady vyjednali, že je nebudou dávat tyto příspěvky na bydlení těm jednotlivým lidem, ale přímo je posílají na konta těch podnikatelů s vyskou bídou. Tak jak byste jako SPD tohleto, pane poslanče, řešili, jestli jste se s tím zabývali nebo budete zabývat? Je to něco příšerného? Takhle, já bych se vrátil k tomu bezdomovectví, jak jsem říkal na začátku, protože většina těch lidí, kteří spadli do bezdomovectví, jsou v naprosto zoufalé situaci a první problém velký, který mají, je ten, že nemají adresu. Tudíž jim nemají kam chodit nějaký dopisy, pošta, že jo, vychází to z té doručovací fikce, nebo někdo se na úřadě prohlásí, že je jeho opatrovník a že teda bude za něj přebírat poštu, což ten dotyčný vůbec ani nemusí vědět. Že jo, tudíž se nedoví, že má exekuci, nedoví se prostě, že má zaplatit něco, nedoví se, že má někam přijít. Ale nedoví se ani, že dostali nějaké dávky. Ano. A nahrnou se na něj nějaký další exekuce a další problémy. A já jsem právě uvažoval o jedné věci, že vlastně těmto lidem by mělo být umožněno tuto adresu mít tím, že v podstatě něco jako ty čunkovo-kontejnerové holobity, kde v podstatě s minimálními náklady může bydlet ten člověk, tím pádem bude mít stálou adresu, když to bude obecní byt, který bude pod kontrolou obecního úřadu, že když tam bude dělat binec a bude tam žít prostě ve špíně, tak ho vyhoděj a vyrezifikuj a dej tam někoho jiného, kdo si to zaslouží. Ale že to je pro lidi, kteří právě tím, že by tam bydleli a pracovali, řekněme, já nevím, zametali sníh a listí a dělali nějaké takové práce pro úřad, že by měli tím pádem i nějakou mzdu, ze které by si částečně platili to bydlení, částečně by z toho žili a prostě dostávali by se takhle pomalinku zpátky do těch pracovních návyků. Po roce, když by sekal dobrotu, tak může dostat bydlení na nějaký ubytovně, nějaký slušný té ubytovně, ne na té ubytovně, o který mluvíte vy. A měl by mít tím pádem šanci zase se zvednout z toho dna a dostat se do toho standardního životního stylu. A celkově my u nás v SPD považujeme ten systém dávek za velmi špatný, protože je zneužitelný, je velmi, řekl bych, nespravedlivý až vůči lidem, kteří pracují, protože já jsem kdysi, je to asi 3 roky zpátky, jsem napsal takový článek, který jsem nazval Tahle země není pro chudý. Protože tady je takový paradox, že vlastně třeba, když se vypočítává důchod, tak když v životě nebudete pracovat, tudíž máte nejvyšší dávky, tak dostanete taky nejvyšší důchod. Protože se vám to počítá z těch nejvyšších dávek. Tak tohle to mě vyvrátili na sociálce v Radlíse nad Labem, protože jsem se na tohleto ptal. No. Já jsem tam zastupitelem. Já to mám od svého právníka. A oni mi řekli, že to tak není, že to je fáma, že nikdy se to nedělá z toho průměru, co je státem uznaný. Volá nám Pepa ze severu, tak já hovorím. Tak Pepo, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme, povídejte. Dobrý večer, zdravím pana Kozu. Dobrý večer. Já jenom takovou moji zkušenost, jo, protože SPD už, pardon, už dlouhou dobu a ono, že hodně lidí chce, jakoby, abych nikomu i třeba neubližoval, tak řeknu třeba 60% lidí chce vystoupit z Evropské unie, jo, nebo chtělo by referendum o vstupu nebo nevstupu, že jo, Já jenom otázka rychlá, že u nás platí, že teď jsem zjistil, že když opravdu řeknu, že teď budou ty volby a řeknu, že musí lidi koukat na to, aby volili stranu pro národní, pro národ. A zase se vracíme jakoby zpátky, že už my nejsme dávno republika, my začínáme zase od toho národa. Jo? A opravdu ty lidi, tam to funguje normálně, opravdu ty lidi se začínají na tím
přemýšlet, protože když jim řeknu, že všechny strany jsou pro tu Evropskou unii a jediný SPD je prostě o to referendum, o to, aby si lidi mohli rozhodnout, tak to docela funguje. Tohleto, to jsem to dobře. Tak to je jenom můj názor, jenom takhle a rád poslouchám a zdravím nás všechny v SPD, protože je to peklo, ale od toho jsme tady. Takže děkuju a poslouchám rád naše rádio. Děkuju. Dobrý, mějte se hezky. Díky za inspiraci. Tak my se vrátíme k té otázce obchodu s bídou. No. Takže my bychom samozřejmě rádi celý ten systém zjednodušili a jak říká náš předseda, chceme, aby člověk, který pracuje a stará se o rodiny, aby měl nárok na to, aby se mu žilo dobře. A člověk, který nepracuje a nestará se a může pracovat přitom, tak aby se neměl tak dobře. Ano, naprosto souhlasím, protože... A je to úplně, a jako samozřejmě naši konkurenti říkají, že to vztahujeme jenom na určité etnikum, ale to vůbec není pravda, protože když to vemete na lidi, kteří skvatují kliniku v Praze, tak oni přijdou, zaberou cizí majetek a ještě tvrdí, že to je jejich právo a v podstatě udělají z toho takový podivný centrum podivných lidí, ale do práce tam nechodí určitě. Ne, právě nechodí. Takže to není záležitost etnická, ale etická. Prosím, já bych rád jako zdůraznil tu absenci toho písmene N. Ano. V tom, že my to posuzujeme eticky, protože si myslíme, že navzdory všem snahám bílý pracující heterosexuál by měl mít právo na normální slušný život. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, pane Kobzo, posluchač Pavel České Budějovice. Chci se zeptat, už uvažoval někdo nad tím na tohle území, kolik by mělo být přibližně obyvatel? Protože se mi zdá, že zatím je to takový bezbřeží a nikdo neví tu horní hranici tak, aby bylo tohle území soběstačný, jak potravinově, tak všeobecně. Jo, děkuju za odpověď. Naschle. Naschle. Tak, prosím. Tak v minulém, za dob Československa, mělo Československo 14 milionů obyvatel a bylo soběstačné v drtivé většině položek, v základních potravinách, ve všech a v podstatě nyní ta naše nesamostatnost je daná nikoli v územím, ale jak se to řekne slušně, pane Kapele, ale tím prostě, jakým způsobem bylo devastováno naše zemědělství, protože místo pšenice se pěstuje řepka, kukuřice a místo brambor se pěstujou traviny na pastviny. V podstatě intenzivní chovy dobytka byly vybité. Mlékárenství bylo zničené. Výsledek je, že v podstatě ten koloběh v korporace sníží výkupní ceny mléka, tím pádem v podstatě zbankrotuje část mlékařů, pak zase naopak bude mléka nadbytek, protože se objeví nějaké kvóty z Evropské unie, tak se dojde zase k vybíjení dojnic a tak dále, až potom nakonec tady nezůstane nic a všechno se musí dovážet. To je jako hrozný. A lvým podílem se o to zasloužil doktor Telička, který jako hlavní vyjednávač našich přístupových protokolů do Evropské unie vlastně vyjednával i zemědělské protokoly. Přesně tak. Tady v tom. Jinak, takže ta plocha v tomhle smyslu není tím rozhodujícím faktorem. Bohužel teda tím rozhodujícím faktorem je taková ta věc, která se tady pomalu vytrácí a to je zdravý selský rozum všech lidí, kteří se někdy zabývali zemědělstvím a kteří mají dostatečný přehled o tom, kolik pšenice je zapotřebí vypěstovat, aby se upekl dost chleba pro celý tenhle národ na celý rok, než bude další sklizeň. Já jenom uvedu, co jsem mu říkal několikrát, že v roce 90
jsme byli soběstační z 96% a to jsme ještě vyváželi do RVHP a ty 4% to byly ty cizokrajinné plody. Papriky, melouny. Ty banány a pomeranče, jak se to dneska pořád, že se na to čekaly fronty. V současné době jsme zhruba, byli jsme na 14,7, teď už se to zvedlo na 16,2. Hmm. Tak to je sakra rozdíl. Tak já teď Když to vemete vlastně, že sice máme banány, ale zkuste se na české hrušky. A nebo český česnek, tak tím, že ten čínský, ten je poloviční, tak účinej. Další telefon už nám zase nevydrželi, takže vemu SMSku, protože hodně i píšete SMSky, tak to budu střídat, aby to bylo spravedlivé. Jaký máte, pane Kobzo, názor na chemtrails? Ptá se Vladimír Jirásek z Pardubic. Tak je o tom spousta teorií. Vím, že určitým země dělali pokusy na ovládání klimatu. Vím, že Rusové i Američané, myslím, že zkoušeli jodid stříbrný a že skutečně se jim podařilo ty deště vyprovokovat. A co se týče různých teorií o chemickém ovlivňování nálad obyvatelstva, tak já si myslím, že k tomu nejsou zapotřebí chemtrails, na to stačí si pustit českou televizi. Takže nevím, zatím jsem skeptický, musím se přiznat. Tak já jsem o tom měl materiál, já vám můžu poslat i fotky těch letadel. A dokonce jsou i natočené dokumenty a zabývají se s tím i vědci napříč zeměmi, američtí a tak dále. A dokonce bylo jedno letiště v Německu, které se specializovalo pouze na starty těchto nákladních letadel s těmi nádržemi. Takže teď je u toho telefon. Já teďko řeším jednu věc. Jsem nad naším... Aho, slyšíme se? Vydržte chvilku. Já jsem nad naším domem. Jsem viděl, pokusím se to najít. Tadyhle. Jsem viděl takovou zajímavou stopu, která... Tak to necháme. Tak, ale... Jo, mám ji tady. Tak, tady. Momentík. Jo. Kterou jsem pověsil na svůj Facebook s tím, že by mě zajímalo, jak to vzniklo. Jo, že to je bílá stopa, která najednou končí. Jo, je to zavřel? Je to stejný, jako já jsem měl starý Ford Transit a když jsem měl do kopce, tak za mnou zůstával takovýto oblak a když jsem měl z kopce, tak už to přestalo, jo, ale... Ty letadla, co já vím, tak ty neřaděj. A tohle to je přesně ukázka toho, že došel a vypnul to. Já jsem zase tady viděl, jak zletěl, než nenechal žádnou stopu a najednou to pustil a zase to řekl. Teď máme ten telefonát, takže teď můžete hovořit. Dobrý večer. Jo, dobrý den, pane kapele, Robert Schodná, zdravíme pana magistra, snažil se. Dobrý večer. Já mám teda dvě takové věci. První byla taková ta poznámka, co se týkalo toho zahalování obličeje. Tak prosím vás, to se jedná o přestupek proti veřejnému pořádku, je to paragraf 5 zákona o některých přestupcích, ono se to asi týká sportovních utkání, že asi nesmí, že se s tou tam a zpět nic zakryt obličí tak, aby vás policie nemohla identifikovat, on to bylo asi nějak kvůli těm fotbalovým fanoušku. Jo. A pak bych chtěl teda dotaz přímo na pana Kobzu, a já myslím, že on byl v Iránu, jestli se nepletu, a mě by zajímalo, jestli se tam setkal vlastně se zoroastrismem, že jo, vyznavači. A jak na nich vlastně to náboženství působilo a potom taky kdy vlastně vztah mezi, řekněme, jsou většinou muslimskou populací v Perzii a tímhletím náboženství. Jestli tohle nějaké jsou konflikty nebo jsou tolerovány, protože zoroastrismus je minimálně tisíc let starší vlastně než islám. Jestli by to mohlo něco říct, co by to zajímalo. Děkuji, budu zatím poslouchat. Tak, naschledem. Co se týče zoroastriánů, tak s těmi jsem se setkal, byli velmi vstřícní, velmi přátelští, dokonce jsem měl možnost podívat se do jejich funkčního chrámu, tam, kde hoří ten věčný oheň. Zoroastriáni vlastně jako jeden ze čtyř národů knihy, tak jsou tolerováni islámem, stejně jako křesťané a židé. Takže tam žádné konflikty mezi nimi nebyly. Nicméně Irán jako islámská republika měl, abych to řekl, určité kvóty nebo určité minimální posty
pro tyto náboženské menšiny, které mohly zastávat na veřejných úřadech a v parlamentu. Tuším, že měli po jednom poslanci, no, jestli si dobře vzpomínám, to už ale přece jenom je to pár let, tak se nejsem úplně jist. Ale jinak Zoroastriáni jako staré, velmi přívětivé náboženství, že jo, se základní poučkou mysli dobro, říkej dobro, dělej dobro, tak samozřejmě jsou velmi, velmi inspirativní a takový, jako řekl bych, je to takový nenásilný, takový příjemný, takový prostě jako, jo, mně se to líbilo moc a dokonce ještě pořád nosím na krku jejich symbol, takže. Jestli oni ti Zoroastriáni nevycházejí ze starořeckého hedonismu? Ne, oni vycházeli z náboženství Ištar. Ištar, jasně. Jo, z toho mezopotámského. Vlastně. Mezopotámie, ano. No a vlastně jejich věčný oheň vlastně já spatřuju jako takový prekurzor toho věčného světla, který máme jako křesťané na oltářích. Tak teď vemu zase SMS-ku. Dobrý den, údajně bývalého zednáře pana Berana volit nebudu, ale místo toho budu volit pana Kobzu. SPD sice v Praze nemá šanci, ale i tak, píše Jiří. Děkuji za podporu. Takže já teď vemu telefonát, to nebyla otázka, tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme se. Tak. Zdravím vás oba dva, pánové, Milena z Jižní Moravy. Můžu nejdříve představit krátce problém a pak položit otázku? Když to bude krátce, protože je hodně dotazujících se, tak abychom je stihli, tak ano. Dobře, takže byla jsem před týdnem ve Vídni na 14 dní a slyšíme se? Ano, my posloucháme pozorně. Tak a tam pracovala skupina neziskovka Amnesty International a v podstatě odchytávali lidi různě v městském parku, na stanici metra, dráhy a tak dále. A chtěli po nich, aby jim dali na sebe kontakt, aby jim mohli poslat oni kontakt na svůj účet s tím, že oni začnou pravidelně přispívat na programy, na to, aby tady ta neziskovka vymýšlela programy proti násilí na ženách a nezletilých dívkách. Takže jako třeba násilí na nezletilých dívkách, že jsou tyhle ty nezletilé dívky nuceny do sňatku a tak dále. A tak jsem si říkala, že je to neskutečně ďábelské nejdříve, když tyhle ty neziskovky přitáhnou tenhle ten problém do Evropy a potom ty oběti, to znamená ty místní obyvatelé, vyzývají k tomu, aby přispívali svými finančními prostředky na to, že budou tyhle ty neziskovky vymýšlet, jak potírat tady to násilí. Tak by mě zajímalo, co si o tom pan Kobza myslí a také ve spojitosti s tím, jak říkal, že vlastně je potřeba udělat nějakou legislativu s tím, že zahalování, aby se to už teď odsouhlasilo, kdyby náhodou byly problémy, tak jestli legislativně by se dalo i toto nějak tomu předejít, aby vlastně tyhle ty neziskovky nebyly financovány jednak z vlády, jednak ze zahraničí a pak ještě, aby měli tu nestydatost, že si řeknou o peníze obyčejných lidí. Yeah. Děkujeme za dotaz. Tak budu poslouchat a moc vás zdravím. Naschledanou. Děkuju. Tak v první řadě a já jsem z Jižní Moravy a původem po rodičích. A co se týče těchto neziskovek, tak já bych se vrátil k jednomu důležitému bodu vlastně, který jsme nakousli, ale nedořekli, je to škoda, protože teď budou komunální volby, které změní obsazení radnic. A na těch radnicích jsou také radní pro školství a jsou tam starostové a vlastně ty radnice jsou provozovateli škol základních. A ty vlastně určujou zaprvé teda, kdo bude ředitel, kdo nebude ředitel, ale jde o to, že v současnosti probíhá kampaň na přípravu prvovoličů do dalších sněmovních voleb, která je zaměřená na prvovoliče, to znamená, to jsou děti, kterým je teď 15, 16, 17 let.
s tím, že je učí právě prostřednictvím těchto různých neziskovek a různých programů, který, já nevím, Světová škola například financovaná americkou ambasádou, nebo Jeden svět na školách, což je program Člověka v tísni, o kterém jsme se tady bavili, plus nějaké další interaktivní divadelní představení, které dělají různé umělecké v uvozovkách soubory o tom, jak je nutné migrantům pomáhat a jak oni prchají vlastně a nic nemají a jsou za všechno vděční a takový. Aby právě až přijde co k čemu, až přijde k těm volbám, aby přesně tyto lidé věděli, ty prvovolči věděli, kterou tu správnou multikulturní a proevropskou stranu mají volit. Protože, jak řekl jistý pan Pehe, počítá s tím, že 500 000 vlasteneckých voličů umře do příštích voleb, takže současně nastoupí 500 000 těchto nových prvovoličů a mohli by tudíž zvrátit ten, abych to řekl, pro Unii a pro Sluníčka nevýhodný výsledek parlamentní voleb z minulého roku. To je jedna věc. Takže z toho důvodu tyto volby, ty komunální volby, jsou nesmírně důležité, protože na nich bude záležet, jestli necháme volné pole, aby tyto neziskovky skutečně jako dokázaly vymývat mozky našim dětem, anebo jestli přijde na radnici starosta, který řekne do škol víc výuky a žádná politika a bude to kontrolovat, bude na tom trvat a pak samozřejmě to bude mít smysl. A co se týče násilí na školách, tak to je samozřejmě mantra, která teďko se točí okolo takzvané Istanbulské smlouvy, kdy vlastně ta Istanbulská smlouva, která má být vlastně celosvětová podle toho, kdo se k ní všechno přihlásí, to je vysoko nad rámec Evropské unie. A ta mluví právě o zabránění násilí na ženách, od násilí v rodinách až po ženskou obřízku, nehledě na to o dětských nevěstách, jak jste říkala správně. Ale potom zhruba od půlky té smlouvy už se tam začíná mluvit o genderové politice, o tom, že si má každý vybrat, jakého chce být pohlaví, že si má vybrat, kde jako si se chce zařadit do té společnosti, že prostě ty genderové stereotypy, že holčičky se mají učit vařit a kluci bojovat, že prostě je nutné opustit, což samozřejmě já interpretuju tak, že se dostáváme do společnosti, kde holky nebudou umět vařit a kluci je neochrání. A současně k tomu má vzniknout nějaký v uvozovkách poradní systém Grévio, který prostřednictvím dalších neziskových organizací bude působit u signatářských zemí a bude kontrolovat dodržování tady toho, s tím ale, že bude stát nejenom nad národními zákony, ale i nad evropskými zákony. Takže v podstatě to bude takový bůh, takový jako něco naprosto všemocného. A bude to samozřejmě dokonalý nátlakový systém na nespokojené občany, když prostě budou mít nějaké problémy s migrací třeba nebo s něčím podobným, že jo, tak pořád je riziko, že tam na ně vletí Grévio, sebere jim děti. Jo? Dá se to implikovat i tímto způsobem. A já osobně celou Istanbulskou smlouvu považuji za velice, velice nebezpečný krok a je to jeden z důvodů, proč voláme po nutnosti zásadní reformy Evropské unie jako takové. Takže to je tak asi k tomu násilí na ženách. Jinak samozřejmě, co se týče financování neziskovky Amnesty International, tak už tady bylo řečeno, že neziskovky, které jsou financované ze zahraničí, by měly podle našeho programu, pokud se nám to podaří prosadit, jasně deklarovat, odkud jejich peníze pochází a i jestli třeba jsou financovaný z místního fondu nějakého, který je financovaný z druhého místního fondu a ten je z třetího fondu a ten teprve financovaný ze zahraničí, tak celý tento řetěz musí být jasně deklarován. Jo, takže tam to je nejenom Amnesty International, že jo, ale to jsou Doktoři bez hranic a prostě další ty neziskovky, kterých se účastní ty dopravní služby vlastně vození těch migrantů do Evropy. Vleť Aquarius. No. Já bych k tomu ještě dodal dvě takové dodatky. Dva. Za prvé, Amnesty International vznikl na popud Nového světového řádu a měl zanášet do jednotlivých právních států chaos. Právě tím, že měli v podstatě
rozvířovat ty právní vody. To je jedna poznámka, Amnesty International nebrat. A druhá poznámka o Greviu, to všechno, co jste říkali, pravda, a ještě něco navíc. To Grevio bude vytvářet soukromé neziskovky v těch různých státech, které jsou nad, nejsou pod policejním kuratelou, to znamená, že policie na ně má, nemá právo, a oni budou mít podle této směrnice budou mít neomezené právo vcházet do jakéhokoliv obydlí. A pokud by to tam někdo nepustil, tak by byly velikenské sankce. Není jejich rozhodování o odebírání děcek možno prozkoumat soudem. No, je to v podstatě to, co si vyzkoušeli v Norsku na Barnevernet a zjistili, že jako nátlak na obyvatelstvo, které se bouřilo proti migraci, to funguje. Funguje, tak to teďko zkoušejí v širším měřítku. Já bych ještě tak to řekl, chápu já. Já to zase chápu ještě víc do historie. Oni si vzali příklad z gestapa. Protože to bylo něco podobného. Neplatili na ně soudy, kdykoliv, kamkoliv mohli jít. Toto by byly neziskovky pod vedením Grevia. Tak. No a pak je otázka samozřejmě, když nám pořád tvrdí, že tady máme demokracii, tak kde je ta demokracie, když samozvaný neziskovky vlastně stojí nad zákonem? No, protože kde jsou volený orgány, kde je právo občana na právo? Ano, není. Jo. Ale proto oni to budou a vysvětlují to tak, že jsme dobrovolně v referendu se rozhodli se o vstup do Evropské unie v roce 2004 a byl podepsán i naším parlamentem, odsouhlasen a prezidentem podepsána Lisabonská smlouva, kde se uvádí, že evropské právo je nadřazené našemu. Samozřejmě, jenomže musíme, a to říkáme my v SPD, a my jsme jediní, kdo to říká veřejně a nahlas, že po Lisabonu Evropská unie už nebyla tou unií, do které jsme vstoupili v roce 2001. Nebyla. No, kdy bylo to referendum. A proto... 2003 byla. No, jasně, tam byl ten vstup, ale předtím byly ty referenda, všechny ty přístupové protokoly a podobně. A takže my to chápeme jako obrovský deficit demokracie, vlastně, že tady o tom nemohlo rozhodovat referendum, o tom Lisabonu jako takovým, protože když se člověk vzdá samostatnosti, vzdá se tomu, že mu bude vládnout parta lidí, kteří o jejich duševním zdraví, já mám dost výrazné pochyby, tak samozřejmě by asi o tom nemělo rozhodovat pár lidí v parlamentu, ale naopak celý národ. Nehledě na to, že o Lisabonu nerozhodují ani parlament, ani europarlament, protože není zákonodárný, ale nikým nevolená Evropská komise. Ano. A ten Evropský parlament to může akorát schválit nebo neschválit. Takže, To bude zase téma příští rok, vlastně, kdy budou volby do europarlamentu. Ano. A to je teďko vlastně celý ten boj o čas. Že jde o to, jestli se podaří stávající Evropské komisi při stávajícím ultralevicovém europarlamentu všechny tyto smlouvy Dublin 4, Marrakeš, globální pakt o migraci, Istanbul, zbraňovou direktivu a všechno, jestli se to podaří protlačit do těch národních zákonů dřív, než se změní europarlament, který by jim to taky mohl schodit ze stolu. Přesně, protože tak. Teď ty sebezáchovné skupiny a vlastenecké hnutí jako Svobodní v Rakousku a Liga Severu v Itálii a plus i v balkánských státech, když se o tom tady moc nemluví, tak tyto síly jsou poměrně silné, tak mají šanci, že budou hrát daleko významnější roli v europarlamentu, než hrají teď. Jo. Takže oni vlastně, že jo, Merkelová s Junckerem vůbec nevědí, jestli tam budou mít tu většinu, kterou mají teď nebo ne. Takže prostě z toho hrnou, aby to co nejrychleji stihli. Že jo. A pak je otázka těch národních parlamentů, jestli to budou stačit jako ubrzdit takovým způsobem, aby se to projednávalo až s tím novým europarlamentem. Tady mám otázku na vás, pane Kobře, jak to víte, se zřizováním, jak to je s tím zřizováním těch integračních center, jak o tom hovořili někteří politici, protože jedno z takových center má být i tady na Kladně, tak jestli o tom něco víte. A spíš panu posluchaču Václavovi z Kladna, tak bych mu sdělil, že se snažím dostat se na pana primátora Wolfa, který už tady u mě jednou byl ve studiu,
a teď se ho sem snažím dostat znova. Zatím byl velice zaneprázdněn, ale věřím, že se mi to podaří co nevidět. A o této otázce se budeme bavit s tím nejvíce povolaným člověkem, a to je primátor Kladna. Tak to určitě, protože principiálně my jako nové hnutí, které ještě nemá svoje lidi v zastupitelstvech, tak zrovna k této otázce máme naprosto minimální přístup. Ale doufám, že se to změní. Změní se to, já doufám taky, ale říkám, hodlám primátora, já už jsem se ho zval, ale zatím snad se mi to, co nevidět, podaří. Tady paní Marie píše, vážený pane Vladimíre a pane Kobzo, již v 50. letech jezdili od nás ze severu montéři do arabských států. Pamatuju si, že při návratu říkali, víš, muslim tě jednou rukou obejme a druhou ti vrazí kudlu do zad. Byla jsem sice ještě dítě, ale nikdy jsem na to nezapomněla. No a ještě něco v našem městě. Zbourali kasárna a já vím proč. Paní Marie píše, tak... Asi to v podstatě to je jenom konstatování. To, ne, má to není otázka, k tomu těžko se dá něco dodat. Tak vemu telefon. Dobrý večer, ale stište si rádio, prosím. Ano. Tak. Teď už můžete hovořit, už se budeme slyšet. Dobrý večer do studia, vám i panu Kobzovi. Já jsem se chtěla zeptat, jestli SPD nezvažuje změnu názoru na vystoupení z NATO, protože si myslím, že pouhý vystoupení z Unie asi není dostačující. Já si myslím, že nejlepší by bylo se úplně odstřihnout od Západu a prostě být samostatnou právnou republikou a případně chtít vytvořit nějakou koalici se státy V4 a prostě obchodovat směrem na východ. Myslím, že tam je velká krajina. A ještě bych měla malou připomínku k tomu, jak pan Kobza mluvil o těch gendrech a Istanbulské úmluvě, že naše holčičky nebudou umět vařit a chlapci nebudou umět střílet. Tak to už je dneska, si myslím. Ty holčičky neumějí vařit a chlapci jsou mamánci, který neumějí vůbec nic. Takže jim chybí vojna, kterou by bylo potřeba znovu zavíst. No, to je jenom takové moje konstatování. Aha, dobře. Tak já začnu od konce. Co se týče té vojny, tak my máme v našem programu, že chceme zavést povinnou měsíční vojnu pro kluky a dobrovolnou pro slečny. S tím, že by aspoň během těch 2 měsíců získali ty základní vojenské dovednosti a návyky. Ty 2 měsíce jsou dané kapacitou, kterou má současná armáda. A co se týče, co tam bylo to předtím? Otázka. Otázka ohledně NATO. Jo, otázka ohledně NATO. Takhle, NATO je v podstatě teď jediná varianta kolektivní obrany. My říkáme, že ty základní smlouvy už jsou dávno překonané a že zapotřebí celý ten systém reformovat. A doufáme, že nabudeme dostatečnou politickou sílu, abychom to prosadili, protože v současnosti není alternativa. A navíc ještě při stavu naší armády, jejím počtu, vybavení, tak v podstatě nemůžeme jít samostatnou cestou, protože na to prostě nemáme. A dá se říct, že hodně to podobné platí i pro Evropskou unii, protože my vlastně, a to je výsledek kongresu Eurofrakce ENF, která tady byla v prosinci loňského roku, že chceme dosáhnout zásadní reformy Evropské unie. A samozřejmě, pokud ta reforma nebude možná, začneme uvažovat o aktivizaci článku 50, o vystoupení z Evropské unie, ale napřed chceme dát prostě možnost té reformě, protože myslíme si, že ta spolupráce v Evropě je nutná, je nevyhnutelná. Ale v našem pohledu, podle naší představy, ta spolupráce by měla vypadat asi tak, jak vypadala v rámci EHS, v rámci Evropského hospodářského prostoru a v rámci smlouvy EFTA, jo, to znamená European Free Trade Agreement. Takže myslíme si, že prostě musí být založená na spolupráci
samostatných a svobodných států, které si hlídají svoji měnu, hlídají si svoje hranice, hlídají si svoji bezpečnostní politiku, zahraniční politiku. A nevidím absolutně žádný problém v tom, že když pojedu přes hranice, že ukážu z okýnka pás a pojedu dál, protože to je jediný rozdíl vlastně, jestli tam někdo bude nebo nebude, protože dosáhnout bezvízového styku se dá velmi, velmi snadno pár desítkama dvoustranných smluv s jednotlivými zeměmi a je to daleko, daleko průchozí, daleko, daleko jednodušší než celý schengenský systém, protože to nepřináší ta obrovská rizika toho nekontrolovaného pobytu, pohybu lidí neznámých, neidentifikovaných vlastně všemi směry. Takže vidíme prostě nutnost těch reform a chceme tomu dát tu šanci, aby se to dalo reformovat, protože si myslíme, že to je ta jednodušší cesta. Pak, když to nepůjde, což je otázka současného vedení Evropské unie a současného europarlamentu, pak budeme hledat další řešení. To je právě jeden jediný rozdíl s programem SPD na to. Protože já na rozdíl od SPD bych vystoupil z NATO okamžitě, protože tvrdím jednu věc. Protože nás NATO před ničím neuchrání. Ale my bychom se měli chránit před samotným NATO. Protože dneska jste říkal sám, že tady zavínili v Praze ty kolony, ty zácpy i americká kolona, která tady jela. To je jedna věc. Druhá věc, proč jsem pro vystoupení z NATO, a to urychleně, při eskalaci napětí v pobaltských republikách, tedy přímo na hranicích s Ruskou federací, tak nemůžeme vyloučit, že nevznikne ozbrojený konflikt mezi Spojenými státy, Evropskou unií a NATO s Ruskou federací. A Česká republika jako člen NATO je pro Ruskou federací nepřátelským státem, který by v případě napadení Ruské federace dostal stejný odvetný úder jako každý jiný nepřátelský stát, tak to tvrdil pan Sergej Lavrov. Pane Kapale, byl jste na vojně, tak víte dost dobře, že... Já jsem tam chodil na středu. Že to nemůžete, že není možné, aby v případě takového konfliktu uprostřed Evropy zůstalo území, které bude netknuté válkou. To je naivní, no, ale naivní představa. My jsme tady já nemluvím, že bude, nebude, ale my jsme nepřátelský stát. A to mě vadí, že my jsme nepřátelský stát, my jsme členy NATO a jsme nepřátelským státem vůči Ruské federaci. A já se obávám, že bychom se spíš měli otáčet přesně, jak to říkal Miloš Zeman, s obchodem místo předdimenzovaný západ na volný obchod na východ. Tak. A členství v NATO nám tomu velmi a velmi škodí. Nic nám nepřináší, protože nevím jediný stát, který by nás chtěl ohrožovat. No, co se týče toho obchodu, tak já jsem to řešil taky v nějaký diskuzi s tím, že taky mě tam vmetl moderátor, že 85% našeho exportu jde do Německa, tak jako co máme z vystoupení z Evropské unie, tak jsem mu řekl, že vidím jako výhodnější dodávat do Ruska za plnou cenu, než do Německa za třetinovou cenu. Ano, to je naprosto správně. Když vlastně tady ty výrobky z těch montoven jsou exportovány do Německa, tam to přeštítkujou a reexportujou to za trojnásobek ceny, za dvojnásobek ceny. Ano. A vlastně ta přidaná hodnota vytvořená tady u nás zůstává v Německu, ano. Takže tady ano. Nezůstává vůbec nic. A když to vemete kolem a kolem, tak při 14 dny byl zveřejněn článek francouzského ekonoma Pikettyho, který spočítal vlastně rozdíl mezi tím, co státy střední Evropy, konkrétně V4, teda dostávají z Evropské unie a kolik odvádí. No a Česká republika, ta je na tom v podstatě nejhůř, protože tady odchází asi čtyřikrát tolik, než co přichází sem. Přesně tak. A lidi, kteří mě napadají, říkají, že Evropská unie přece nejede v tom, že cizí firmy si svůj legitimně nabitý zisk odvádí do zahraničí, tak já jim na to říkám, ale bez Evropské unie by toto nebylo možné, protože pokud cizí investor tady u nás využívá prostor, využívá kvalifikovanou pracovní sílu, do které nemusel nic investovat, využívá investiční pobídky, daňové prázdniny a všechny výhody, které tady vlastně dostává,
tak si myslím, že by za to tady měl něco nechat. A ne, že to všechno tady vydojí a odveze se to do zahraničí. Ano, já jsem tady měl... Jako samostatný stát samozřejmě bychom měli možnost toto regulovat formou buď zdanění těch výnosů před exportem, před repatriací, anebo formou povinných reinvesticí. To znamená povinně 25-30% zisku reinvestovat tady u nás, aby prostě ten rozvoj byl zaručen, protože teď jsme plnoprávná, naprosto standardní kolonie. Kolonie, přesně tady, tak, ano. Tady se vyrábí na základě levné práce, všechno se odveze a přidaná hodnota zůstává v zahraničí. Tady nezůstává ani, zůstávají tady mizerné platy, které ty lidi stejně utratějí v nějakých řetězcích, utratějí za dovozový zboží, takže zase ta přidaná hodnota prostě jde ven. Jo? Takže jako to, že jsme zařazeni do rozvojových zemí, je naprosto oprávněný. Ekonom Karel Janko, jestli ho znáte, tady jsme se o tom bavili, tak on spočítal, že tím, že tady podnikají firmy a jsou zdaněné venku, takže nám ročně odchází 400 miliard korun. Dále... 460, říkal Šichtářová. No, on říkal 400, takže samozřejmě 460, ale ono to není všechno. Další stovky miliard odchází přes banky, protože my tady nemáme v podstatě svoji banku. Takže když to spočítal suma sumárum, tak my do Evropské unie nebo ven z republiky dáme tolik peněz a Evropská unie nám z toho vrátí zhruba 20% z toho objemu, co jde od nás ven. A ještě nám dává k tomu direktivy, co s tím smíme, máme a nesmíme udělat. A ještě navíc, a to málo se říká a neví se to, je téměř, neexistuje jediná 100% nebo velice výjimečná 100% dotace z Evropské unie. Většinou jsou tam dotace od 40 do 15% spoluúčastí toho města nebo státu. Takže Evropská unie přesně podle pana Pikettyho i podle pana Janka, který to říkal dávno před ním, nás jenom vysává. A prosím vás, pane Kobzo, teď je to logické. Já jsem říkal před vstupem do Evropské unie, přece ne, tady nebude nějaký dobroděj, který bude chtít, aby jsme se měli dobře. Ty sem jdou, aby nás odradili, jsou to kapitalisti. A podívejte se, co nám tady zbylo. Já to říkám trošku jinak. Já říkám, že jsem nikdy nikdo nepřišel, aby nám něco dal, ale vždycky jsem přišel někdo, aby nám něco sebral. Sebral, ano, přesně tak. No. Mám tady vidět, no. Poslední, protože bude devátá, máte to daleko, tak poslední otázku. Dobrý večer, pánové, děláte výtečnou práci, poukazují spravdivě na chyby mocných. Pane Kobzo, máte nějaký program na osvětu Čechů ohledně islámu? Děkuji, Vojta. Tak co se týče osvěty ohledně islámu, tak na to je nejlepší Brněnské centrum pro studium politického islámu, což je vzdělávací organizace, kterou založil Bill Warner, ten profesor, o kterém jsme už tady mluvili, a které vydává vlastně české překlady těch základních islámských spisků, které mimochodem doporučuju, protože je to značně abych to řekl, dobré čtení a je tam od politického islámu přes hadísy, přes životopis Mohameda, přes výklady vlastně základních nařízení Koránu, až dokonce teďko v poslední době vydali brožuru Argumentace pro diskuze o islámu, kde vlastně vyvrací ty nejběžnější argumenty islamistů o tom, jak je islám přívětivý a mírumilovný a prostě vůbec úžasný. Je to skvělá publikace. Já. Takže, pane Kobzo... A jinak, co mě se týče, tak já samozřejmě vedu nějaké rozhovory, diskuze, dělám nějaké přednášky, diskutuju s lidma, protože ten islám je poměrně citlivou záležitostí. Když si uvědomíte třeba, ono je to hodně podobný k roku 1938, kdy stejný problém řešili děti ze smíšených německo-českých manželství v sudetské oblasti. Jo, kdy vlastně teďko nevědí, co bude, že jo, protože on stojí před možností, kdy obě volby jsou špatné, protože si bude muset vybrat stranu barikády, na kterou se postaví. A na každé straně to nebude mít jednoduchý, takže tam samozřejmě jako je to věc,
která může být do určité míry i bolestná, ale je nutné se o tom vzdělávat, je nutné to číst, protože musíte vědět, jak přemýšlejí, musíte vědět, po čem jdou, musíte vědět, jaký mají nástroj, a to tam všechno v těch brožurkách už je napsané, protože to vychází přesně z těch tisků a spisů z toho 7. století, podle kterých vlastně se celý ten základní dogmatický islám řídí dneska. Děkuju, protože to bylo velice důležitý, a najdou adresu nejdou na internetu. Ano, je to Centrum pro studium politického islámu, když to tam zadáte, tak se na ně dostanete. Na internetu je to velice, a tam, když si napíšete, tak vám pošlou. No. Tak, pane Kobzo, děkuji, že jste si udělal přes tu příšernou cestu čas k nám přijet. Já děkuji za pozvání, přijel jsem rád. A já bych rád, abychom se ještě před těmi komunálními volbami jednou, minimálně jednou tady sešli a popovídali si, a hlavně tehdy, potom budeme se bavit o tom, jak by měli postupovat lidi, a o těch problematických věcech, které nás tam čekají v těch volbách. Určitě, jinak bych chtěl říct ještě jednu věc, že zřídil jsem si svoje webové stránky, kde je většina mých článků k přečtení, ke stažení, když to bude někoho zajímat, jiripomočkakobza.cz, takže tam je většina těch článků, o kterých jsem mluvil, a samozřejmě budu se těšit zase k vám na diskuzi a na dotazy, a myslím si, že to určitě je dobré, protože my tím, jak pořád ten tlak toho mainstreamu proti nám se projevuje i tím, že se nás snaží nějakým způsobem minimálně brát do médií, minimálně, abych to řekl, prezentovat, vystřeba Blesk teďko, že jo, který odmítl SPD brát do předvolebních diskuzí, tak my jsme takové hnutí, tomu říkám potulných kazatelů, že prostě mluvíme s lidma, diskutujeme s nima přímo do očí, potřeseme si s nima rukama a snažíme se jim vysvětlit náš přístup, naše cíle a náš program, a doufáme, že prostě tyto lidé, kterým je to vysvětleno a kteří nějakým způsobem se s tím stotožní, takže to naše poselství ponesou dál. Co se týče té publikace, tak my máme na našich stránkách oficiálních, na hlavní stránce, i oddíl udělaný, kde naši přátelé a hosté publikují své články. To znamená, oni to posílají třeba do Parlamentních listů, na První republiku nebo Proti proto, zároveň i na mail vlad.kapal@email.cz, je to mail studiový, Studia Beta, a objeví se to tam taky. A protože máme ohromnou sledovanost těch našich stránek, takže se ty články těch našich hostů dostávají ještě více mezi lidi. Takže stačí nám to poslat a budete mít ty články u nás taky. To by bylo fajn, možná by bylo dobrý, když tak tam dát jenom třeba odkaz na ten můj web. Ten odkaz tam můžeme dát, ale my to tam máme zařízený, takže se tam objeví celý. Jo. Celý ten článek. Mm. To znamená, že ten web to tam můžeme udělat, ale ty články, které se tam, tak ty se tam objevují, protože ty lidi se poslouchají se v rádiu a přitom si čtou. Mm. Takže máme po 9. hodině, díky ještě jednou a přeji šťastnou cestu domů. A vám, s vámi se taky, vážení posluchači, loučím, přeji vám hezkou dobrou noc a zároveň vám přeju, aby se vám další pojili tak jako tento. Takže já vám odsud ze studia přeji dobrou noc. Já děkuji a už jste odpojený.